Dobré odpoledne. Vážení zastupitelé, dámy a pánové, zahajuji 8. zasedání zastupitelstva města Semily v roce 2017. Omluveni z dnešního jednání je pan Farský a pan Flekna a paní Stránská. Paní doktorka Piková dorazí později, takže v tuto chvíli je přítomno 17 zastupitelů a zastupitelstvo je usnášení schopné. Vážení přítomní, ze zasedání zastupitelstva města Semily je pořizován audiovizuální záznam, který bude v neskrácené podobě za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu a v kabelové televizi. Pověřovateli zápisu z minulého zasedání zastupitelstva města dne 13. listopadu byl pan doktor Pleštil a paní Krajícová, bych je poprosila o potvrzení správnosti zápisu. Paní Krajícová. Dobrý večer. Po drobných úpravách je zápis v současné době v pořádku. Děkuji. Pan zastupitel Pleštil. Prosím o potvrzení správnosti zápisu. Dobrý večer. Mohu potvrdit, že zápis byl dle mě správný, v pořádku. Děkuji. Jenom do záznamu doplním, že v tuto chvíli je přítomno 18 zastupitelů. Jako ověřovatele zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana zastupitele Maška a paní zastupitelku Malou. Pak je tady návrhová komise, která má za úkol reformulace usnesení v případě potřeby. Zde bych si dovolila navrhnout pana Pražáka, paní doktorku Pikovou a paní magistru Malou. Jako zapisovatele z dnešního jednání navrhuji paní Renatu Coufalovou. A pak, protože máme zařazen bod, který se týká ceny města, tak ještě volební komise, která bude mít za úkol sčítat hlasy v tajném hlasování. Tady bych si dovolila navrhnout po loňských zkušenostech paní magistru Pickovou, pana C. a paní Kužilovou. Poprosila bych vás, jestli bychom mohli hlasovat o všech těchto čtyřech návrzích najednou. Kdo je pro? Všech 18. Děkuji za schválení. Máme před sebou procedurální schválení programu. Jenom vám doplním, že jste obdrželi doplnění bodu 2F týkající se rozpočtových změn, a to jak 4. prosince, tak na dnešní zastupitelstvo bude pak okomentovávat pan místostarosta Šimek. A zároveň jste obdrželi pouze doplnění v bodě 3B, které se týká názvu živnosti, které jsou navrženy nově ve stanovách MMN a S. Takže nedošlo k žádným zásadním změnám v programu. Má někdo nějaké doplnění k programu? Dávám tedy hlasovat o programu jako celku. Kdo je pro? Všech 18, program byl schválen. Děkuji. Můžeme tedy přistoupit k konkrétním bodům. Na začátku, jako vždy, předkládáme bod týkající se kontroly plnění usnesení. Bod 1a. Kancelář tajemníka neeviduje žádné usnesení přijaté zastupitelstvem s ukládací doložkou, kde by nebylo splněno k dnešnímu dni. Tomuto materiálu usnesení je navrženo, že bereme na vědomí kontrolu plnění usnesení zastupitelstva města. Kdo je pro? Všech 18, usnesení bylo přijato. Děkuji. Druhým materiálem pod bodem 1, tedy B, je složení kontrolního výboru. Již po 22. předkládám tento materiál, protože předsedu kontrolního výboru musí vykonávat zastupitel, takže prosím o návrhy jak na předsedu kontrolního výboru, případně na jeho členy. Prosím o nominace. Nevidím, není tady možné bod projednat. A můžeme přistoupit k dalším bodům, a to jsou finanční záležitosti. Prosím pana místostarostu Šimka. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Já bych vás krátce seznámil s finanční situací města k 26. listopadu 2017. Na úvěry jsme čerpali ve výši 57 milionů 415 tisíc. To je v souladu tak, jak máme postavené úvěrové smlouvy a splátky. To znamená, to je zůstatek úvěru. Nový úvěr, který byl čerpán v letošním roce,
byl ve výši 10 milionů. Na letošní rok bychom měli vyčerpat 13 milionů 200 tisíc. Co se týká zůstatku na běžných účtech, v podstatě zůstává na úrovni, tak jak jsem konstatoval asi před měsícem, znamená, že máme 49 milionů 617 tisíc. Z hazardu jsme dostali k 26.11.2016 7 milionů 247 tisíc. V letošním roce to je 8 milionů 257 tisíc, to má zhruba o milion korun navíc. Co se týká daní, tak daně jsou přeplněny ve srovnání se stejným obdobím. Navíc máme zhruba 7 milionů 588 tisíc. Otevírám diskuzi k finanční situaci města. Jestliže není návrh usnesení, zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí informaci o aktuální finanční situaci města Semily. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Druhým bodem je odměňování členů zastupitelstva města od 1. ledna 2018. V průběhu letošního roku, a to konkrétně k 30.6., respektive od 1.7. došlo ke zvýšení platů u příspěvkových organizací o 9,4% a 23 jako procent. Kromě toho ještě od 1.11. se zvyšovaly platy o další 10% a 15%. Vzhledem k tomu, že u zastupitelů za delší jako dobu nedošlo ke zvýšení, tak dochází od 1.1.2018 podle vládního nařízení číslo 318 ke zvýšení odměn. Dá se říct, že bylo uznáno, že opravdu i funkce zastupitelů je poměrně jako prestižní funkce, odpovědná a jako taková by měla být i alikvotně odměňovaná. Dochází ke zvýšení platu nejen neuvolněných, ale i uvolněných zastupitelů, to znamená jak starostů, primátorů i hejtmanů. Předložené materiálu, který jste obdrželi, navrhujeme odměny v souladu tak, jak jsou v tabulce s usnesením vlády číslo 18, to znamená v té horní hranici. Víte, že na volební období v listopadu 2014 jsme odsouhlasovali taky tabulku a tam rovně jsme to odsouhlasili v rámci horní hranice těchto odměn. Já jsem si teda konzultoval, jak se k tomu staví zastupitelé ostatních trojkových měst, jak Turnova, tak Jilemnice, tak i Nový Paky a ve všech městech budou postupovat podle tohoto vládního usnesení a tak, jak je nastavena tabulka, tak ty platy budou odsouhlasovat jednotlivým zastupitelům. Otevírám diskuzi. Pan Chlupáč. Zdravím. Já jen si dovolím tady říct takovou technickou, a to postrádám v tom materiálu, postrádám odměny pro členy dozorčích rad, jestli jsem to přehlédl, ale... Ne, jako tady... No, tady odsouhlasujeme odměny zastupitelům, jo? To znamená, to je podle vlastního usnesení členů dozorčích rad. To v podstatě bylo odsouhlaseno asi před rokem a to vlastně odsouhlasovala valná hromada. Takže tam žádné
takže tam žádné změny nebudou. No. Další, jestliže není, tak návrh usnesení. Máme tady tři body. První bod za A, ten odsouhlasuje výši odměn zastupitelům. Druhý bod se týká souběhu funkcí. Třetí bod je v případě, že by nastoupil náhradník. A čtvrtý bod se týká poskytování náhrad členům zastupitelstva v souvislosti s výkonem funkce. To znamená, že by používali třeba osobní auto a osobní automobily. Takže já bych si dovolil dát návrh, abychom hlasovali o všech čtyřech usneseních najednou. Kdo je pro? Kdo je proti? Jeden zdržel se hlasování. Dva, takže usnesení bylo schváleno. Děkuji za provedené body a teď poprosím pana místostarostu Sábla v rámci participativního rozpočtu. Dobrý večer. Dalším bodem k projednání je participativní rozpočet. Zastupitelům předkládáme informace o hlasování, které proběhlo v měsíci listopadu a zároveň bychom měli schválit seznam projektů, které budou realizovány v roce 2018 a potom dále schválit drobnou změnu v pravidlech a zároveň schválit objem finančních prostředků pro rok 2019. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pan Pražák. Dobrý podvečer. Já u tohohle bodu se zdržím hlasování a ne z toho důvodu, že bych nesouhlasil úplně se vším, jako souhlasím s participativním rozpočtem, ale já jsem nemohl být na tom pracovní zastupitelstvo, se omlouvám, že to sem tahám, ale připadá mně, že peníze z toho participativního rozpočtu dávat na rekonstrukci příjezdové komunikace k parkovišti před mateřskou školou. Já si myslím, že by měly být vynaloženy na jiné věci a tato oprava měla být automaticky financovaná z rozpočtu města. Bohužel to takhle tam bylo v tom návrhu, já chápu, že ty lidi se to odhlasovali, ale rekonstrukce komunikace si myslím, že tohle by neměla patřit. Proto se zdržím hlasování a dovedl bych si představit, kdyby tam místo toho bylo, že by se to zaplatilo město těch 365 000 a místo toho by to poskočilo třeba na další v pořadí, to bylo to pojízdný pódium a nebo to rozšíření skateparku, ale a to asi neprojde. Děkuju. Já jenom doplním, že kdyby tam příjezdová komunikace za těch 365 000 nebyla, tak to nedalo ani na ten skatepark, ani na to pojízdné pódium, takže by se to nikam jakoby neposunulo, akorát by se ty finanční prostředky přelily do roku 2019. A ještě abych se vrátil k tomu vašemu dotazu, tak v podstatě tato rekonstrukce je určitý provizorium do té doby, než proběhne regenerace sídliště Jižní Luční. To znamená, že do budoucna se s touto rekonstrukcí počítá se tam s výměnou všech obrubníků, zlepšení těch příjezdových podmínek na to parkoviště, ale tohle je určité provizorium, tak aby tam ty maminky a tatínkové s dětmi nemuseli jezdit po tým rozbité panelové cestě. Ještě pan Pražák. Já nespochybnuju to, že by to nemělo být opravený, já jenom říkám, že ty peníze by měly jít z rozpočtu města automaticky a ne z tohohle rozpočtu. Já jenom, aby to nevyznělo, takže jsem proti té opravě, nejsem, naopak, ale ty peníze si myslím, že by mohly být jinak. Započtení, děkuju. Ono v podstatě takhle bychom se mohli bavit o každé rekonstrukci, která kdy byla. Bylo tam v loňském roce, tam byla archivní ulice a tak podobně, takže bychom se o tom mohli bavit. Na druhou stranu město má schválený určitý plán oprav a tohle je vlastně jedna z možností, jak lidé si můžou říct, co prioritně chtějí v rámci určité komunity si prosadit rekonstrukci nějakého svého chodníku, které je nejvíc trápí a které je v rámci priorit města trošku níž. Každopádně oboje jsou finanční prostředky města a je to jenom určité přelévání z jedné hromádky na druhou. Pan Mašek. Já to sami jsem chtěl říct. Prostě to jsou stejně peníze města. To není nikdo jiného peníze jiné, jenom tam je tam. Je akorát ostuda jako města Semil, že 292 lidí se vyjádří k tomu,
když nás je tady skoro 10 tisíc, se vyjádří k tomu, co by chtěli. Ty lidi by si měli uvědomit to, že by si o tom mohli prostě bojovat víc trošku. A mohlo by tam být úplně něco jiného, nemuselo tam být tohleto, ale prostě lidi nechodějí, nechtějí se k tomu vyjadřovat, je to bohužel smůla. Já jsem určitě rád, že každý rok to množství lidí roste. První ročník hlasovalo 120 lidí, v loňském roce 172, teď jsme na 281, zlepšuje se to. Těch hlasujících oprávněných je zhruba 6,5 tisíce, protože ne každý může hlasovat. Budu věřit tomu, že do budoucna se to bude stále zlepšovat a bude chodit víc a víc lidí. Opakujeme jim to v semelských novinách, v kabelové televizi, na zastupitelstvu. Věřím, že ta informovanost bude stále lepší a těch návrhů bude víc, budou kvalitní a i víc lidí bude hlasovat. Někdo další do diskuze? Takže ze zastupitelů někdo, pan Trojan? Já se chci zeptat, vy jste říkal, že se tam mění nějaký pravidla, že budete odhlasovávat, tak jestli v čem se ty změny toho těch pravidel týkají na příští rok. A ještě mám dotaz k tomu altánu s udírnou, tam to má být někde v té lokalitě, kde se plánuje nějaká zástavba rodinných domů, tak se chci zeptat, co na to územní plán, nebo co se tam počítá v územním plánu. Já jsem tam koukal na nějaký plány, ale tam je tolik věcí, že se to můžu se splíst, jo? Tak jestli je možný to nějakým způsobem popsat. Dobrý den i vám, pane Trojane. Co se týče změny v pravidel, došlo tam k jenom drobné úpravě, co se týče posílání návrhů, a to v tom, že se už nebude nově zasílat návrhy prostřednictvím e-mailu na podatelnu, ale bude se vyplňovat prostřednictvím webového formuláře na stránkách investice.semily.cz. Ostatní dvě možnosti, jako písemně to poslat poštou, anebo osobně na podatelně, zůstává zachováno. Co se týče územního plánu, tak altán má být umístěn na ploše definovanou územním plánem jako BII 71, což znamená bydlení individuální, a bydlení individuální mimo jiné obsahuje, že tam může být zařízení občanské vybavenosti. Konzultovali jsme to s pracovníky územního plánování a je to v pořádku, není to v rozporu s územním plánem. Někdo další do diskuze? Ještě pan Trojan. Těm pravidlům, ten formulář, bude to teda tak, že vlastně ten člověk tam pošle nějaký ten návrh a dostane nějakou zpětnou vazbu, aby teda, když to teda přeskročí rozpočet nebo to nevyhovuje, aby teda dostal nějakou informaci, že to je nevyhovující třeba návrh, aby ten člověk pak nečekal na nějaký definitivní odsouhlasení toho nebo ten verdikt, že jako ten návrh neprošel a už jakoby nemohl na to nějak reagovat, jo? Tak jestli je možná potom tohle, to je jedna věc. A druhá věc, jsem se chtěl zeptat, jestli v tom participativním rozpočtu ještě, já jsem teďka zapomněl, ale já si vzpomenu, ale tohle to mi ještě vysvětlete, já si ještě řeknu. Jeden z důvodů, proč měníme tenhle systém, je ten, aby předkladatelé hned měli zpětnou vazbu o tom, že návrh byl přijat, aby se nemohlo stát to, co se v minulosti bohužel stalo, že se některý návrh zatoulal a až na základě určité urgence jsme zjistili, že v tom e-mailu byl někde schovaný, takže vlastně předkladatelé budou mít téměř okamžitou zpětnou vazbu o tom, že ten návrh byl přijat. A ano, plánujeme rozšířit komunikaci s předkladateli, tak aby to v případě, že ten návrh má nějaké nedostatky, tak aby měli možnost buď ten návrh poupravit, anebo případně říct, že to chtějí trošku jinak, než jsme to pochopili my. Ano, pan Trojan. Já jsem si vzpomněl ještě na tu jednu věc, kterou mě teda trápila, to je, když máme nějaký ten rozpočet, nějaký 1 250 000, teď jsou z toho nějaký projekty, které uspějou, já nevím, a zbyde třeba 40-50 tisíc. A teďka tam bude třeba nějaký projekt, který bude mít třeba 1-2 hlasy a vlastně ty, které byly jakoby dražší, ty projekty, tak už se vlastně nevejdou do toho limitu. A jestli teda tím pádem dostanou přednost ty další projekty na dalších pozicích, protože ty pravidla jsou tak nastavené, jestli jsem se nespletl. Nejsou tak pravidla nastavené, pravidla jsou nastavené tak, že se ty projekty seřadějí a v případě, že třeba na čtvrtém místě jsou dva projekty, které mají stejný počet bodů a zbývalo by nám například 100 000 v rozpočtu, jeden by stál 120 000 a jeden by stál 90, tak se bude realizovat ten za 90. V případě, že by oba projekty byly třeba za 90 tisíc, tak se bude rozhodovat losem. A v případě, že oba budou nad 100 tisíc, čili na tu zbývající částku, tak se nerealizuje ani jeden. Tak, někdo další do diskuze? Pan Křapka.
Dobrý den, já bych chtěl jenom vzkázat lidem, kteří se vyjadřují kriticky k té udírně, že by třeba bylo něco lepšího, tak i takový vzkaz pro ně, že jsme rádi, že se o ty věci zajímají a že je to pro ně taková výzva do budoucna, že si toho víc lidí může všímat a může navrhovat určitě další a další projekty. Děkuju. Souhlasím s váma, i negativní kritika dokáže rozšířit povědomí o tomto projektu. Tak, někdo další do diskuze? Pokud ne, dovolil bych si přečíst usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje seznam akcí realizovaných z participativní části rozpočtu v roce 2018. Za prvé, altán s udírnou v lokalitě u 14 pomocníků. Za druhé, rekonstrukce chodníku v ulici Mikuláše Alše včetně veřejného osvětlení. Za třetí, rekonstrukce příjezdové komunikace k parkovišti před MŠ Luční. Za druhé, schvaluje pravidla participativní části rozpočtu. Za třetí, schvaluje objem finančních prostředků na rok 2019 na participativní část rozpočtu v celkové výši 1 035 000 korun. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 3. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Tak děkuji. Poprosím pana místostarostu Šimka o další body týkající se finanční záležitostí. Dalším bodem je zvýšení návratné finanční výpomoci podkrkonošské společnosti Přátel dětí a zdravotně postižených Semily. Dvakrát jsme měli na zastupitelstvu v podstatě tento projekt, ale bohužel na úrovni ROPu jsou určitý problémy s financováním, respektive se zpracováním podkladů od jednotlivých těch žadatelů. Takže nyní jsme v situaci, kdy podkrkonošská společnost předpokládala, že začátkem příštího roku už ji budou dobíhat některé ty jako peníze, ale jak jsem říkal, zatím to neumějí oni zadministrovat, tak se v podstatě ta lhůta nastavuje. Jedná se, a dá se říct, nedostává se teda v tom případě i finančních jako prostředků podkrkonošsky k tomu, aby mohla zafinancovat ty akce, které jsou začátkem roku 2018. Tady v podstatě se jedná o navýšení půjčky o 100 000, to znamená ze 370 na 470. Samozřejmě ty ostatní podmínky zůstanou zachovány, to znamená, že ta půjčka bude splacena, až budou proplaceny prostředky z ROPu, kde se předpokládá, že ty finanční prostředky by se měly k nám vrátit do konce října 2018. Otevírám diskuzi. Návrh usnesení zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí žádost spolku Podkrkonošská společnost o zvýšení půjčky o 100 000 a za druhé schvaluje dodatek číslo 2 k veřejnoprávní smlouvě o poskytnutí návratné finanční pomoci ze dne 14.9. To znamená zvýšení o 100 000. Kdo je pro? Proti? Držel se? Děkuji. Usnesení bylo schváleno. Dalším bodem je rozpočtové provizorium na rok 2018. Tak jako každý rok v podstatě schvalujeme rozpočet na rok následující začátkem února. Tentokrát konkrétně 12. února 2018, protože samozřejmě musí proběhnout financování našich organizací bez nějakých problémů, takže jsou tady takové ty tři části, kde odsouhlasujeme organizacím finanční prostředky, dá se říct na první dva měsíce. První je, že odsouhlasujeme hrazení prostředků pouze na nezbytně provozní výdaje, za druhý jsou to ostatní výdaje,
které nelze považovat za nezbytně provozní výdaje, ale lze hradit pouze nás, které jsou jmenovány. Máte tam celý seznam těch organizací, nebo zpětně akcí, které by se měly profinancovat. Za třetí u příspěvkových organizací v podstatě dáváme jednu dvanáctinu schváleného příspěvku roku 2017 a plus něco, o co ještě organizace požádali. V případě, že náhodou se stane to, že se objeví nějaká faktura v průběhu měsíce ledna, respektive začátkem měsíce února a bude ji potřeba proplatit, samozřejmě tuto fakturu proplatíme, aby nevznikla škoda a proplatíme ji se souhlasem Rady města a následně já bych vás seznámil na zastupitelstvu toho 12. února, o co se jako jednalo. Takže otevírám diskuzi. Pan Mazáne. Dobrý podvečer. Já jsem se chtěl zeptat, v tom rozpočtovém provizoru jsem tam nenašel mateřská škola Luční, jestli to jenom tak vypadlo, nebo jestli nežádají žádný příspěvek na ten... To tam není tak, jako ho to nepožádal, no. Jo, další dotaz? Pan Mašek? Já jenom bych rád, protože nevyšla dotace na budovu na hřišti fotbalovým. Je tam 100 000, které tam jsou dané na kabiny. Doufám, že sportovní centrum v co nejrychlejší době začne ty kabiny vevnitř rekonstruovat, protože bez rekonstrukce sociálních těch záchodů, sociálek, dalších těch věcí tam, prostě ty se tam nebude moc za chvíli být. Takže doufám, že si to sportovní centrum uvědomilo a že ty peníze do toho věnuje nejen ten 100 000, ale víc. Věci byly domluveny asi před týdnem, před 14 dněma, v současné době, jak jsem se dozvěděl, už zase se to trošku vrátilo zpátky, čili bych rád, kdyby město na to přitlačilo a aby aspoň ty první domluvy, které byly, aby se v lednu a v únoru udělaly. Že se by se mohlo doopravy stát, že nám na to vlítne hygiena a že nám ty věci tam zavře a kopaná, která tady je jedna z nejvyšších rozšířená, tak by taky mohla skončit. Děkuju. Děkuji. Pan místostarosta Sábl poví. Co se týče té provozní budovy, těch 100 000, co jsou v rozpočtu, tak to je na dofinancování projektové dokumentace, kterou jsme vlastně schvalovali v době, kdy jsme žádali o dotaci, že se má dokončit, takže to není na rekonstrukci stávajících kabin. Na rekonstrukci stávajících kabin je částka vyčleněna v rámci příspěvku pro sportovní centrum. Shodou náhod jsme dneska s paní ředitelkou byli na stavebním úřadu a pokračuje to. To znamená, řešíme, chceme rekonstruovat kabiny, zároveň se čekáme, až nám přijde zdůvodnění, z jakého důvodu jsme nezískali dotaci na kabiny. Pak se budeme zaobírat tím v roce 2018, respektive nejenom my, ale celé zastupitelstvo, sportovní komise a tak, zda má význam žádat podruhé na tento projekt, nebo zda se třeba nezaměřit na rekonstrukci oválu, zda ne v škváru nenahradit například tartanem a nepustit se do kompletní rekonstrukce těch stávajících kabin trošku větší investicí. Uvidíme, až bude mít to zdůvodnění, z jakého důvodu jsme nedostali dotaci. Zatímco já jsem byl informován, tak se předpokládá v rámci sportovního centra, kde je 700 tisíc, 300 tisíc, že 300 tisíc by bylo, mělo být teďka na měsíc leden až začátek února, znamená, že aby se tam mohly udělat nejnutnější věci, shodou okolností za mnou dneska se tady zastojí jeden zástupce a tvrdil, že ta částka pravděpodobně nebude stačit, tak jsem ho požádal, jestli by byla nějaká schůzka začátkem měsíce ledna, kde bychom si opravdu ujasnili ty věci. Další peníze bude možno, když tak odsouhlasit, až v rámci rozpočtu toho 12. února. Takže by byl nejvyšší čas, aby jsme opravdu do toho 10. ledna ty věci jako dotáhli do konce. Ale v tuto chvíli tam je v rámci rozpočtového provizora 300 000.
Další dotaz? Není. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje v příloze předložené rozpočtové provizorium na rok 2018, a to do doby schválení rozpočtu města Semily na rok 2018. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Přistoupíme k rozpočtovým změnám. Tam to je trošku jako tentokrát složitější. My jsme vám zaslali začátkem minulého týdne rozpočtovou změnu ve výši 13 100, která se týkala školy Ivana Olbrachta. Konkrétně, když už byly zpracovány materiály, tak přiběhnul pan ředitel z Olbrachtovky a řekl, že dostali od Libereckého kraje grant a že potřebují určitý spolufinancování, že materiály už byly odejty, tak jsme prostě těch 13 000 řekli, jo, bude to, abyste to nemuseli platit ze svýho, ale vy do těch materiálů jste to dostali jako dodatečně. To je jedna věc. A druhá, dneska odpoledne naše investiční oddělení dělá si určitou inventuru s akcí čerpání veškerých těch investic a bohužel zjistilo, že hrozí překročení položky chodníky, parkoviště a cyklostezky v částce 450 tisíc, proto, aby k tomu nedošlo, tak jsme to řešili zase rozpočtovou změnou a to jste dostali dneska na stůl s tím, že bereme těch 450 tisíc z okružních křižovatek a musíme z toho udělat neinvestici, protože to jde na opravy a vlastně povýšujeme potom rozpočet na chodníky, parkoviště a cyklostezky o tuto částku. Další ty rozpočtové změny, ty už máte u sebe a tam bych vlastně to shrnul do několika části. Jednak jsou ty rozpočtové změny vyvolané přídělem nebo odvodem odpisu. Další jsou přesun z investic do dlouhodobého majetku. Další jsou vydání nové knihy a posílení rozpočtu muzea o 90 tisíc. Posílení rozpočtu sportovního centra na uhrazení faktur za elektroinstalaci a opravu rolby související s kluzištěm. Pak jsme rozpouštěli centrální položky oprav mezi jednotlivými příspěvky organizace. Rozpouštěla se rezerva na odměny vedoucích jako pracovníků, protože bylo provedeno v minulých dnech hodnocení vedoucích pracovníků. No, pak je tam příjem finančního daru od VHSky za opravu povrchu ulici Olbrachta a Volkrova, snížení položky rozhodnutí a povýšení položky nebo povýšení půjčky pod podkrkonecké společnosti, to je těch 100 000, no a poslední tam jsou, je to posílení položky právní služby v oblasti ochrany osobních údajů a ta položka se posiluje z běžného účtu. Jinak tu máte podobně tam jako popsané, ke každé ty položce máte určitý ten komentář. Takže otevírám diskuzi. Jestliže není návrh usnesení, zastupitelstvo města Semily po projednání revokuje dvě usnesení z minulého zastupitelstva, za A a za B, a za druhé schvaluje, a to jsou prostě ty rozpočtové změny od A až pod K. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Tak, dalšími body, které máme na programu, se týkají nemocnice. My máme domluveno, že pan doktor Kalenský přijde na 18 hodin,
Takže v tuto chvíli bychom projednali body, které se týkají návrhu na člena dozorčí rady a potom případně počkáme na pana ředitele a projednali bychom další body. Takže teď v tuto chvíli se jedná o bod 3a, který se týká návrhu na člena dozorčí rady společnosti MMN AS. Podle stanov společnosti je délka funkčního období člena dozorčí rady 3 roky. První funkční období členů dozorčí rady činilo 1 rok od vzniku společnosti a město Semily v souladu se stanovami společnosti a akcionářskou smlouvou uzavřenou s druhým akcionářem, tedy městem Jilemnice, je oprávněno navrhovat 3 členy ze 7členné dozorčí rady. První, asi nebudu číst podrobně kompletní důvodovou zprávu. Avizovala jsem, že budu tento materiál předkládat a zároveň usnesení je navrženo, abychom ho mohli zařadit do pozvánky na delegování zástupce města Semily na valnou hromadu. Takže k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Návrh na člena dozorčí rady MMN AS je pan místostarosta Vladimír Šimek. Někdo do diskuze? K navrženému usnesení? Kdo je pro? Kdo je proti? Sedm. A prosím, vydržte chvilinku jenom kvůli skrutátorovi. Děkuji. A zdržel se. Takže 11 pro, 7 proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. V tuto chvíli bychom tedy měli projednávat bod týkající se delegování na valnou hromadu, ale protože není ještě přítomen pan ředitel, tak já navrhuji, že bychom udělali krátkou přestávku, která by se mohla týkat bodu ceny města. Dívám se na pana právníka, nesouhlasí, dobře, v tom případě jedeme dál. Tak, jestli vás můžu moc požádat, pokračovali bychom bodem číslo 4 a já poprosím pana místostarostu Sábla. Předkládáme zastupitelům informaci o vývoji situace ve Valdorské základní a střední škole. Jak jste si mohli přečíst, 13. listopadu proběhlo první hlavní líčení, kde v informaci vás krátce seznamujeme s tím, jak probíhalo a že další soudní stání proběhne 31. ledna. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nikdo se nehlásí k navrženému usnesení, že bereme na vědomí informaci o vývoji situace ve Valdorské základní a střední škole. Kdo je pro? Všech přítomných 18 usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem je bod číslo 5, týkající se cyklostezky na Olešce. Zastupitelstvo schválilo na svém zasedání v září smlouvu o partnerství v rámci projektu cyklostezky na Olešce. V mezidobí byla uzavřena smlouva o poskytnutí účelové dotace z dotačního fondu Libereckého kraje ve výši 400 000 korun a byla uzavřena smlouva o dílo na zpracování projektové dokumentace. Cena za zpracování dokumentace pro územní řízení je celkově 1 210 000, včetně DPH. Dodatkem číslo 1 je řešen finanční podíl partnerů projektu, tak jak bylo předem domluveno. Máte tam vyčísleno konkrétní náklady, to znamená celkové náklady 1 210 000, dotace Libereckého kraje 400 000, město Semily 154 000, obec Slaná 300 000 a obec Košťálov 356 000. Tak k tomuto materiálu, k navrženému usnesení. Já nemám k usnesení, ale jako mě už tyhle ty projektové dokumentace prostě nějak prostě lezou dost krkem. 1 200 000 za cyklostezku, která bude většině případě mimo, teda bude na komunikacích, se mi zdá strašně vysoká. Jo? Protože a pak se to, nejhorší je to, že se to pak nemusí dělat a my dáme, my jenom 350 nebo kolik tam máme, my tam máme 154 tisíc, ale v ostatní další peníze a když to nebude, tak prostě 1 200 000 se vyhodí.
Takže by se mělo trošku uvažovat, já proto budu. Ale zdá se mě projektové dokumentace, že v současné době jsou tak vysoký, že jsou úplně hrozný a myslím si, že by se mělo hledat prostě jiný věci k tomu, aby se to dal levnější náklady udělat. Já s vámi sice úplně souhlasím, ale nevím, co bychom měli dělat, aby se to zlevnilo jiného, než že soutěžíme. Doba je na tohle patná. Prostě projektanti nejsou, kvalitní projektanti nejsou a pokud tak mají strašně práce a pokud se rozhodnou něco projektovat, tak si to nechají i zaplatit. Prostě to tak bohužel je. Nám se to výrazně zlevnilo s tím, že jsme získali dotaci od Libereckého kraje, který podporuje cyklostezky. Víte, že jsme tady nedávno řešili, že je opravdu potřebná tahle cyklostezka a to, že je mimo komunikace, je jenom dobře. Ono to potom nemá úplně vliv na to, kolik bude stát projekční cena, protože stejně se musí ta projektová dokumentace vypracovat a ta vzdálenost je spíš podle metrů. Vlastně podle toho máme i rozděleno to financování, proto vlastně město Semily jako nejkratší úsek má také nejmenší příspěvek. Rozumím tomu, taky se mi to nelíbí, taky mě to štve, ale není moc možností, co s tím v téhleté době dělat, dokud bude ekonomický růst, tak bohužel k tomu jsou i tyto negativní jevy. Jenom doplním, že i Liberecký kraj a ostatní starostové avizují, že mají stejné problémy, protože to je prostě celorepublikový problém. Jinak děkuju za to, že to podpoříte. Tak někdo k tomu další? Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pan Mašek si to rozmyslel. Usnesení bylo přijato. Tak a teď tedy se hodí ta zmiňovaná přestávka, jenom než se rozutečeme, tak avizuji, že se jedná bod udělení ceny města Semily. Na začátku jsme zvolili volební komisi, zastupitelé obdrželi hlasovací lístky, byli předem seznámeni s nominacemi. V tuto chvíli vás požádám, abyste dle dohody označili případné nominace. Uděláme krátkou přestávku, pan právník vás obejde s volební urnou a prosím členy volební komise, aby se odebrali ke sčítání a potom bychom vyhlásili výsledky, o kterých už nebudeme hlasovat, protože hlasování proběhne tajně. Takže prosím chviličku, abyste zůstali na svých místech a odevzdali hlasovací lístky, jinak vyhlašuji přestávku. A máte kroužkovat. Děkuji. Tak, vážení zastupitelé, děkuji. Proběhlo tedy tajné hlasování, děkuji volební komisi. Dovolím si tedy konstatovat, že jsme schválili usnesení, že cenu města Semily za rok 2017 získal kandidát číslo 1, který měl dostatečný počet hlasů. A zároveň si vás dovolím pozvat na 10. ples města Semily, který proběhne 10. února 2018, takže tam bude probíhat předávání ceny města. Děkuji všem za hlasování a projevenou podporu. V tuto chvíli se tady vracíme k bodu číslo 3b, který se týká delegování zástupce města Semily na jednání valné hromady MMNAS. Tak jak jsem říkala na začátku při schvalování programu, dovolím si vás jenom upozornit ještě jednou, že v bodě 3b došlo k doplnění, které se týká činnosti účetních poradců, vedení účetnictví a vedení daňové evidence.
tedy bodu v rámci schválení programu bodu číslo 6 na valnou hromadu. Takže v případě dotazů je přítomen pan doktor Kalenský, otevírám diskuzi. Tak prosím. Tak, abych případnou diskuzi ještě doplnila já ze své strany, tak myslím si, asi zásadní informace, na kterou jsme dlouho čekali, je bod, který se týká zubařské nebo stomatologické péče. My v tuto chvíli případným hlasováním a nominací mé osoby na valnou hromadu schvalujeme materiál, který předložil pan ředitel, týká se právě zajištění zubařské péče, smlouvy o smlouvě budoucí o nájmu nebytových prostor. V tuto chvíli nelze ještě s přesností říct pevný termín, předpoklad je květen příštího roku, který by měl být tím datumem přibližně ke spuštění, tedy co se týká péče zubařské přímo v areálu nemocnice. Prvotní předpoklad je obsazení 4 křesel v rámci zubařských křesel v rámci ambulantní péče, zároveň se stomatologickou laboratoří. Můžeme případně doplnit. Takže k tomuto materiálu tady dám diskuzi. Pan Mašek. Já jsem už minule konstatoval a rád bych, aby si i na tomhletom jednání, který máte, projednal to, aby byla v Semilech ten kiosek, aby ho zajišťovala semilská jídelna, která tam je, kuchyň, teda semilská kuchyň, jak to bylo dřív, protože bez toho si myslím, jsme jediný, který tohleto zabezpečení pro občerstvení lidí a hlavně personálu nemáme. Čili bych rád, kdyby se tohleto projednalo a co nejdřív se tam dalo, protože dřív to normálně fungovalo v Semilech a myslím si, že to zase tak prodělečný nebude, aby jsme těm lidem, kteří tam jsou v technické nemocnici, jak zaměstnancům, kterých je skoro nejvíc, který zaměstnáme město v největším množství pomalu, tak i pacienty, aby prostě byli s tímhletím, aby mohli tam fungovat. Děkuju. Tak já dám slovo panu místostarostovi Šimkovi, jenom abychom se dopřesnili, tak není to součástí jednání valné hromady, bylo to projednáváno dozorčí radě. Poprosím pana místostarostu Šimka, případně pana místostarostu Sábla. Já jsem na poslední dozorčí radě přednes požadavek pana Maška a požádal jsem představenstvo nebo zástupce představenstva pana ředitele Kalenského opravdu, aby ten kiosek byl v Semile znova zprovozněn a nějak tak jsme probírali, tak jak to šlo prostě od 10:05 v tom s tím kioskem, dokud to tam provozovala samostatná nemocnice, tak to mělo určitou úroveň, pak se to teda předalo JVS, šlo to o 2-3 dny níž, pak se to předalo firmě Mikula a to šlo ještě tak, no a nakonec to prostě skončilo, že prostě tam není nic. Myslím si, že je to takový minimální standard, že každá nemocnice by měla mít nějaký ten kiosek nebo nějakou tu provozničku. Pan ředitel přislíbil do příště nebo do respektive do měsíce ledna, že udělají určitou kalkulaci a předloží to teda jak představenstvu, takže to i předloží do zastupitelstva. Já sám předpokládám, že i kdyby to mělo být ztrátový, to je tenkrát, vím, že to bylo ztrátový, ale to tam byly dvě pracovnice, teď já si myslím, že jedna pracovnice tam samozřejmě jako stačí, takže v rámci těch 500 milionů, co má nemocnice těch výkonů, tak nějakým způsobem, že by se to mělo ještě zasanovat. Tak já bych si dovolila jenom se vrátit k tomu materiálu, protože tak, jak jsme na předzastupitelské schůzce avizovali, samozřejmě ty podněty jsme předali pomocí dozorčí rady představenstvu nemocnice a budou teprve k tomu vypracovávat nějaké podkladové materiály a bude to projednávat právě představenstvo a dozorčí rada. Tak já za sebe bych vás moc chtěla poprosit, abyste podpořili tento materiál. Víte, že už několik let bojujeme o to, abychom naší nemocnici co nejvíce prospěli. Věřím tomu, že skutečně zubařská péče je zásadní, ten projekt je připravován dlouho. Já bych opravdu chtěla poděkovat představenstvu za jeho přípravu a když to řeknu otevřeně, už se moc těším na to, až
bude ta péče zajištěna a spuštěna. Takže velké poděkování a prosba k podpoře. Tak nějaké další otázky do diskuze? Paní Malá, prosím. Dobrý večer, já jsem se jenom chtěla zeptat, u té smlouvy jsou dvě přílohy, vymezení předmětu nájmu a projekt. Ten projekt, to jsou ty, jak tam jsou stavební objekty a ty upraveny, nějaký slovní, ještě něco slovního, nějaký hodnocení nebo spolupráce mezi těma subjektama. Já teda otázku... Že tam je tam jenom tabulka těch úprav a ještě by tam měl být ten projekt jako takový. A ten my tady nemáme. No, ten je součástí té smlouvy. Tam ta smlouva vymezuje, jakým způsobem budou spolupracovat vlastně ta společnost zajišťující zubařskou péči s nemocnicí. A ten projekt v rámci jednotlivých položek popisuje přesně, co k čemu konkrétně dojde, k jaké výstavbě. A bylo to už od začátku ve spolupráci s tou firmou, takže vlastně je to tak, že už ten projekt je přímo situován pro to, aby odpovídal té vzájemné spolupráci. Tohle je vlastně jenom předložení konečného výsledku s tím, že vlastně ty náklady budou potom zhodnoceny v rámci nájemného, proto tam je vlastně vymezeno, že až po vysoutěžení a po realizaci bude konkrétní částka stanovena. Já se omlouvám, ale ta příloha teda tady není, nebo já ji nemůžu najít? Smlouva. A uprostřed smlouvy je ta smlouva o spolupráci. Jo, dobře. To má být příloha. Tak, pak magistr Šimůnek. Já si dovolím jen doplnění ty přílohy, nebo ta příloha, ten projekt, to se týká ta stavební části, ta stavební úprava, která je, proto tam je jen to vymezení tím projektem, nebo řekněme tím nákresem, plánem a předpokládaným naceněným rozpočtem. To je ta příloha číslo 1. Žádná jiná textová část, která by popisovala ten projekt slovně, tam není. Děkuji, já se omlouvám, jsem nerozuměla té otázce, jsme se tam nerozuměli, takže je tam obsaženo obojí, to příloha číslo 1 i příloha číslo 2. Tak, nějaké další otázky? Pan Mazánek? Já bych se chtěl zeptat, máme tady podání informace o výsledku toho výběrového řízení na ty NIOPy a DIOPy a jakožto, že to nedopadlo, tak jestli je nějaký další plán, jak by se bude pokračovat? Tak součástí té informace, kterou jste obdrželi už na minulém zastupitelstvu, je jednoznačně, že my chceme pokračovat v tomto trendu. Jsme přesvědčeni, že ta péče tam má být, protože je prospěšná, máme na ní připravený projekt a jen tak se nevzdáme. To znamená, že budeme v tom určitě pokračovat a budeme chtít podat tu žádost znovu, jakmile to bude možné. Tak, pan ředitel na mě kývá, že se mnou souhlasí. Tak někdo další nějaké otázky? Pokud není, děkuji. Poprosím si navrhnout za sebe, že bychom hlasovali o všech bodech najednou, to znamená za prvé, za druhé i za třetí, pokud nenavrhnete někdo jinak. Tak dávám tedy hlasovat, kdo je pro. Kdo je proti? Zdržel se? Čtyři. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Děkuji panu řediteli za přítomnost na jednání zastupitelstva, protože součástí bodu i byly věci, které se týkaly konkrétního rozpočtu, takže přeci jenom bychom případně využili jeho odbornou radu. Děkuji mu za účast. Přejeme pevné nervy a budeme i nadále nápomocni, jak naše síly postačí. Děkujeme. Naschledanou. Tak, můžeme tedy pokračovat v programu. Máme před sebou bod 7a. Zkontrolujte mě, prosím, někdo. Děkuji. Takže v tuto chvíli projednáváme žádost o odprodej části pozemku s parcelním číslem 319. Předkládáme zastupitelstvu žádost pana inženýra Nováka, spoluvlastníka domu číslo popisné 312.
o odprodeji části pozemku s domem, s zahradou, který s tím sousedí. Máte tam také dovětek odboru rozvoje a správy majetku, který doporučuje žádosti vyhovět, avšak s tím, že odprodávaný pozemek bude oproti žádosti menší, asi zhruba 28 metrů čtverečních, tak aby zůstal zachován případný přístup a příjezd k sousednímu domu, číslo popisné 117. K tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro? Všech přítomných 17 zastupitelů, nikdo tady nebyl proti, ani se nikdo nezdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem je prodej části pozemku. Předkládáme zastupitelstvu ke schválení kupní smlouvu s manželi Bohnoutovými, který požádali o odprodej. Pozemek se nachází mezi silnicí Kozákovská a jejich zahradou. Část zároveň slouží jako přístupová a příjezdová komunikace do jejich garáže. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 usnesení bylo přijato. Děkuji. A teď je tady materiál 7C. Jenom avizuji, že na předzastupitelské schůzce paní Stránská upozornila správně na nepřesnost v důvodové zprávě, za to se omlouvám. Skutečně udržitelnost dotace a projektu byla 10 let, ale přesto můžeme tento materiál schválit, protože v letošním roce končí tato udržitelnost a můžeme tedy převést bezúplatným převodem majetek dle zřizovacích listin na příspěvkové organizace. Takže omlouvám se za tu nepřesnost, protože ve většině případů bývá udržitelnost 5 let, v tomto případě byla 10 let, to znamená, že skutečně udržitelnost končí v tomto roce. K tomuto materiálu? Ne. K navrženému usnesení? Kdo je pro? Všech 17, děkuji, usnesení bylo přijato. Materiál další pod číslem 8 se týká dodatku číslo 4 k jednacímu řádu zastupitelstva města Semily, který vychází podle zákona o obcích, reaguje na legislativní úpravu a jedná se v souvislosti se změnou systému odměňování za výkon funkcí. Účinnost změny jednacího řádu je navržena od 1. ledna v souladu s účinností novely zákona o obcích. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 pro. Děkuji. Máme tady předposlední materiál, který se týká obecně závazné vyhlášky číslo 6 z 2007 a místní poplatek za odpady pro rok 2018. Každoročně v závěru roku předkládáme zastupitelstva ke schválení tuto obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku na provoz, systém, shromažďování, sběr, přepravu, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů. Asi to nejzásadnější k tomuto materiálu, že materiál je předložen tak, že ač dochází k nárůstu nákladů, co se týká odpadů, tak předkládáme návrh vyhlášky, který předpokládá, že zůstane tento poplatek v nezměněné výši, tedy 500 korun za poplatníka a rok i v roce 2018. Máte přiloženy v tabulkách podkladové materiály. Já jsem si jenom dovolila shrnout ta tři asi nejzásadnější čísla, kdy došlo ke změně. Došlo ke zvýšení nákladů, tedy výdajů v rámci velkoobjemového odpadu ve sběrném dvoře zhruba o 10%. Zároveň o 9% klesl tříděný odpad a zhruba o stejné procento, zhruba 8,7% se zvedl bioodpad, což znamená, že skutečně moc děkuji všem občanům, kteří se snaží z tříděného odpadu separovat ten bioodpad, což se také daří. Přesto tedy celkově došlo k nárůstu, co se týká odpadů, zhruba o 712 tisíc korun jako náklady za městem Semily. K tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 17 usnesení bylo přijato. Děkuji. A jako posledním materiálem je návrh harmonogramu zasedání zastupitelstva na první pololetí příštího roku. Chtěla bych vás požádat, abyste si zarezervovali navržené termíny.
Tyto termíny jsou zhruba odpovídající tak, jako to bylo v loňském roce, to znamená na první pololetí máme naplánovány 4 termíny jednání zastupitelstev, zároveň korespondují s termíny jednání Rady města. K tomuto materiálu, jestli máte někdo nějakou připomínku do diskuze? Nevidím, poprosím k navrženému usnesení, které bere na vědomí. Kdo je pro? Všech 17 usnesení bylo přijato. Tím jsme tedy vyčerpali všechny body našeho dnešního řádného zastupitelstva. Já bych vás chtěla ještě jednou moc vřele pozvat na jednání na ples města, který se bude konat 10. února, kde budeme předávat cenu města. A pak je mou velkou a milou povinností vám popřát hodně zdraví, pokud možno klidné vánoční svátky, protože to by bylo úplně ideální. Děkuji vám za spolupráci v letošním roce a těším se na spolupráci v roce příštím. A mě vůbec nezarazíte. A přeju všechno nejlepší a teď uděláme interpelace. Interpelace. A to mě nemůžete kopnout dřív. Myslím, že nechceš, aby to pak bylo rozházet. Tak, prosím, interpelace. Nemusíš se hlásit. Pan Mazánek, prosím. Já bych měl dvě interpelace. Chtěl jsem se zeptat, u garáží pod Černým mostem dochází k jakémusi odvodnění, tak jestli udělali se asi dvě řady, jestli se ještě bude v letošním roce pokračovat, protože zatím to vypadá, že to nějakým způsobem pomohlo. A druhá věc je, jak se tady u nás semlech kope ten internet, nebo co to je, tak jestli to řádně ještě v letošním roce po sobě uklidějí, nebo jestli tam nechají takový velký hromady po sobě. Tak pan Mládek se hlásí o slovo, případně pan Žibilnohý. Dobrý večer. S obouma akcemi máme něco společného, že tu první, my jsme si už s panem Mazánkem řekli, podle výše nákladů se město rozhodne, jestli se udělají další, ale pravděpodobně se udělají další ty kanalizační nebo odvodňovací péra v těch, mezi těma garážima, jenom záleží na výši nákladu, které já jsem ještě nevyčíslil za týden. Měl jsem trošku jiné starosti a k té druhé interpelaci firma se snaží, ale nepřeje nám počasí, omlouvám se. Mají tam nějaké problémy s podvrtama, dneska jsme po nich zadlážděli nějaké chodníky. Jede to asi přes 4 firmy dolů, ta poslední požádala nás, jestli jim s tím trošku pomůžeme, ale poslední hrabičkování jsme říkali, že necháme na jaro. Myslím, že se myslejí ty hromady v řekách. Kope se. Jo, určitě. Tam i u stadionu, myslím, jo, taky. Jo. Vše se vším máme trošku něco společného my, že jsme byli požádaný o součinnost při zemních pracích a vzhledem k tomu, jak je nasycená zemina, asi ty zemní práce opravdu budeme muset dělat na jaře. Konečný finální hrabičkování, protože to teď moc nejde. Jo, jinak zadlážděný chodník a to by mělo být tento týden a tak dále, ale to ostatní na jaře. Že je to i v naší péči, ta zeleň, kterou sekáme, že je to v našem zájmu, aby to byl úplně OK. Děkuji. Předpokládám, že odpověď je dostačující. Pan Bělonový. Já jenom doplním, že na tu firmu máme nějakou kauci, ta kauce je 10 000 korun. Firma to teda předá nám až na jaře, tak to jenom jako, že to není jenom na technických službách, ale že i my si to nějakým způsobem hlídáme. Tak, děkuji. Další interpelace. To nestíhám, omlouvám se. Tak pan Křepka. Já jsem se chtěl zeptat, v jaké fázi skončí ty kruháky, ty úpravy, které tam probíhají, do jaké fáze se to asi podaří ještě dotáhnout, nebo jak to vypadá? Tak poprosím pana Hubačíka. Takže dobrý večer. Okružní křižovatka na Brodský je hotová, tam přijde doplnit jenom vodorovné značení, teď se tam udělají provizorně přechody, by se měl ještě tenhle týden nastříkat a na jaře se doplní značení tam na velkoplošnýma značkama a měl by se udělat ten ostrůvek a osázet by se ho mělo snad město, co mám poslední informace. A okružní křižovatka u komerční banky,
tam by se měly udělat obrusné vrstvy už akorát na jaře a udělat taky ten ostrůvek a na jaře by se mělo pokračovat s humanizací na ty druhé straně k ty 445. Tak děkuji za informace, ještě pan Bělonový chce doplnit. Já to ještě doplním informaci pro pěší, protože to byla spíš odpověď pro auta. Firma se bude snažit pro pěší to zprůchodnit tak, aby to bylo ve všech směrech prostě průchozí. Když by se nepodařilo někde něco zadláždit, tak to určitě dělat do nějakých štěrků, toho bude minimum. A to znamená, to je většinou v okolí těch okružních křižovatek. A pak je ta vlastní Bořkovská, tam skutečně na té pravé straně při výjezdu z města bude zadlážděn chodník, ale zůstane nedotčená ta ten pruh, ty cyklostezky, to znamená, tam budou prostě po obou stranách obrubníky s nějakým štěrkem uprostřed a ta levá strana při výjezdu teda zůstane úplně původní. To znamená, že na zimu ten provoz bude zajištěn. Tak pan Křapka, prosím. Já jsem byl už po několikrát dotazován některými lidmi z okolí Komenského náměstí. Já se omlouvám, že o tom moc nevím. Tam je přechod, dlouhý prochodce, který bývá zastaven různými auty a tak. A je to tam prý velmi nebezpečné a ještě tam bude ta školka, takže tam ten pohyb bude ještě větší těch lidí a těch dětí. A jestli jako to takhle zůstane, nebo co těm lidem mám říct, nebo my jim to zrovna teďka řekneme. Komenského náměstí, jak je ten přechod prochodce od školy až do toho parkoviště, že prý to neodpovídá a že to tam je nebezpečné, jestli by k tomu někdo něco... Já rozumím, na co se ptáte, jenom přemýšlím, jestli vyzvat pana Hubačíka, že on u toho původního projektu nebyl. My máme připraveno vlastně projekt obnovy Komenského náměstí, který ale nemáme v tuto chvíli kam podat do dotačního titulu v rámci přeshraniční spolupráce, tam už je namalován správně. Ale má to řešení samozřejmě rychlejší a to je dohled městskou policií. Ona tam je každé ráno na přechodu pro chodce u školy. Je pravda, že teďka v této situaci je po městě obecně strašně málo parkovacích míst. Musím říct, že jinak ten přechod bývá vždycky průjezdný, já tam shodou okolností také po ránu parkuji a snaží se to vždycky tak, aby to průchozí bylo, ale někdy bohužel třeba i ta autobusová zastávka bývá zastavena auty. Věřím tomu, že až budou dopracovány okružní křižovatky, ta situace se rapidně změní a zlepší, že bude víc parkovacích míst. Nemyslím, mě pan Hubačík je nějak doplní. Já už nemám, co bych doplnil. Děkuju. Tak jste za hvězdu. Tak, další interpelace, paní doktorka Piková. Já bych chtěla navázat, protože tím, teď mluvím o tom kruháku u soudu, tak tam zaniklo mnoho parkovacích míst. Budou ještě nějaká tou humanizací ulice, teď ho nevím, Bořkovský, tak si říkám, že by stálo za to začít se zamýšlet nad řešením parkování v Semilech, protože asi všichni vnímáme, že se to město přeplňuje. Děkuju za ten Komeňák, tam prostě už vůbec není kam dát auto. A nejenom tam. Takže já teda to skoro vidím pomalu jako na nějaký úvahy o parkovacím domě. Já ze svého pohledu obecně jako parkovacích míst bude vždycky málo, ale je potřeba se zamýšlet třeba i nad nějakými odstavnými plochami. Jo. Já třeba první myšlenka, která mě napadne, je v rámci současného autobusového nádraží, že pokud ho přemístíme nahoru na vlakové nádraží, tam může být plocha, která může být určena k parkování. Určitě do řek je potřeba přidat parkovací plochy, je to vlastně jedna z těch dalších dvou etap. Ale souhlasím s tím, že budeme se muset zamyslet nad tím, doposavat byly, dejme tomu, dostačující ty plochy před supermarkety, ale v této době jsou absolutně přeplněné a každé parkovací místo je znát. Takže určitě jsem si toho vědomá, je otázka, jestli to řešit nějakou vyhledávací studií nebo nějakým velkým odstavným parkovištěm, které by ulevilo, ale nese to v sobě samozřejmě to, že budou ty řidiči ochotní kousek dojít pěšky. Děkuju. Pan Mašek. Já jenom bych to na Škvárovně zase už po x letech znova je potřeba tam ty díry, co tam jsou, ta komunikace se jde před Škvárovnu, aby se ty díry zadělaly, protože to je dost hluboký. A co se týká parkovacích míst, co nebude na Bořkovský, by mohlo být mezi domy, ale bohužel
cenová relace na starém sídlišti těch parkovacích ploch je strašně vysoká cena. V současné době doufám, že se nám podaří příštím roce udělat jedny parkovací místa, ale stojí 2 miliony korun. Jo, čili to není tak nic jednoduchého. A do toho starého sídliště se bude muset ty peníze investovat, aby ty z těch hlavní silnice se ty auta přestěhovaly dovnitř. Ale to je na zastupitelích, aby prostě ty peníze tam do toho věnovali. Děkuji. Někdo další v interpelacích? Paní magistra Picková. Dobrý večer. Já teda nemám ani dotaz, ani žádnou kritiku. Naopak mám pochvalu. Chtěla bych moc poděkovat panu inženýru Brádlovi, který tedy navázal na tu dlouhou tradici a historii jazzu pod Kozákovem. Bylo to moc hezký, všechny ty večery. Přitáhl, dosemil kvalitní hudbu, spojil opět se Miláky v našem kulturním centru a povýšil tak zase o stupínek výš kulturu v Semilech. Takže, protože tady není, tak bych chtěla poprosit, abyste mu vzkázali poděkování. Děkuji moc za tu pochvalu. Kdo další do interpelací? Tak, není. Aha. Pan Šimek, jenom se zeptám, jste občanem města Semily? Jestli jste občanem města Semily? Občanem města Semily, ano, děkuji. Prosím, máte slovo. Dobrý večer, vážení zástupci města, občané města Semily přítomní v plénu. A mnozí mě znáte, mnozí ne. Jmenuji se Šimek Lubor. Podotýkám, nejsem příbuzný s panem místostarostem, jsme úplně cizí lidé, to je pouze shoda jmen. A teda jsem rád, že jsem se vrátil po 40 letech zpátky do Semil, kde jsem byl jako mladý kluk a 40 let jsem se souvral po republice a teď jsem přišel před měsícem z Liberce, jaksi, a dostal jsem tady od Semil, od města Vít, vlastně v Říkách na penzionu za Češci, tedy představitelům města, zastupitelům poděkovat a jsem velice rád a velice se mě tady v Semilech líbí. Já bych měl k vaší práci takovou, bych řekl, pochválu jakousi, protože jsem se měl možnost zúčastnit i zastupitelstva ve Vratislavici v Liberci, kde prakticky to plénum vůbec nevědělo, o čem se jedná. To jste slyšeli jenom samý čísla, samý čísla, samý čísla. A lidově, jak se říká, každý z těch zastupitelů koukal, co by z toho medvěda urval. A to bylo všecko, co jste se tam dověděli. Jako jo, takže jsem tam nakonec přestal chodit, protože to byla ztráta času, když to tady víme od začátku až do konce, o čem se tu konkrétně jedná a proč. A i výsledky se dovídáme, jak jsem sledoval na videu z posledního zasedání. Já bych měl k vám, vážení zastupitelé, tři takové připomínky. Jednak už jsem mluvil s paní starostkou, proč jste tady mluvili o parkovištích. U nás v Liberci bylo v Textilaně, kde tyto místa v těch volných sálech pronajali. Já jsem se jí podívat věnice v Koloře. Taková kalcovna, 150 let stará hala, tam stojí dondeška a věřte mi nebo ne, v té deštivém období, já tam nesetkal se slouží, ani by tam zatýkal, ve klasických továrních střech, jak byly ty skleněno asfaltové. Já bych celkem navrhoval tam a můžu říct, že na rovinu tady, že mám zjištěný, že v Liberci nevím, kdo to provozuje. Ale že ještě za osobní auto za měsíc 800 a za karavan 1000 korun, jako tam nájem. A mají to krytý, mají to pod střechou a hlídaný. Jsem ochoten v této věci vstoupit s liberečákama do styku, kdo to provozuje, jak to provozuje, za jakých podmínek a tak dále a tak dále. Pochopitelně je to hlídané nějakýma kamerama nebo ochrankou, nevím. To je takový první bod. Druhý bod, který bych tady měl, bych k návrhu u nás před domem, a mezi tím parkovištěm, za tím Vietnamcem, za tou prodejnou, je jakýsi, bych řekl, neobdělaný pozemek, louka taková, by se řeklo, divočina, která leží ladem.
Já myslím, že pro ty moje sousedy, a i tam pro děcka ze školy, by nebylo špatný tam udělat jakýsi párček, nějaký cestičky, záhonky, lavičky a tak dále na ty louce. Potom by mě možná zajímalo, co by se dalo dělat. Já nevím, co to tam stojí, jestli teplárna nebo dál tam v řece, jak měla být ta geotermální elektrárna. Co s tím pozemkem se bude dělat? To je ostuda města tam, vlastně ty továrny, když to tak řeknu, že jo, co tam stojí. Ty výtopny nebo co to je, já nevím. No a ještě teda, protože pracuji pro Českou geologickou službu, i když mě je 70, tak stále pracuji pro tu geologii, kde jsem dělal v ochraně přírody celý život a začínal jsem tady na Ryglovce a na Kozákově kdysi. Jako bych řekl 18-letý kluk, ještě u pana Metiše, učitele z Jilemnice, ten tenkrát byl jako inspektorem ty ochrany tam v ráji bývalým hostinci na náměstí sídlil, tak tam jako jsme začínali a já bych chtěl se tady zmínit dál k té Ryglovce, kterou známe. Ona je dneska zavřená. Já teda jako takové jsem to zvědavě prošel, aniž bych teda od Železného Brodu jsem šel, protože jsem šel Palackýho tam a spodem zpátky, říkám, udělám si kroužek, tak od Brodu vůbec nic nebylo označeno, až tady byly k Semilium u Bitouchova stržený pásky. Ovšem já na to koukám jako geolog takhle, podívejte se. Teďko nám to všechno zamrzne, čili se to zpevní. 2. února se to má zpřístupnit. A já to vidím následovně. Přijde březen, duben, to zamrzlo, povolí. Teďko hodně pršelo, do těch puklin nateklo. Je to těžký terén, těžký skalnatý zalesněný terén. To já chápu. Ale co se stane? Nejen, že ty vývraty se uvolní, ale je možný, že po těch dešti, co byly teďkom v druhém pololetí, se nám uvolní i skalní bloky, což tam hrozí celý rok vlastně, že jo? Si řekněme, a to může být blok od velikosti pěstí, hlavy, až po nákladní auto, a to se bude koulet až dolů do řeky a všecko, co bude v cestě, to bere sebou, ať to je vývrat, nevývrat, nezajímá. Čili tamto riziko je porád. A je teda na církvi, ne, já nevím, kdy to církev majetkuje ty pozemky, aby to dali do pořádku. Protože já, když si najmu nebo koupím zahrádku, ať je zaplavěná, tak ji koukám dát do cajku. A to, že to, jak jsem říkal, je to těžký, zalesněný, skalný terén, to tady neobstojí. To je ostuda Semil. Já měl možnost procestovat Alpy, celý Alpy, italský Apeniny, jugoslávský Alpy, Tatry, kde je ten terén mnohem, mnohem, mnohem těžší skalní terén. Ale takový, promiňte, když to nazvu, já nevím, abych to nazval takový border, jako je na ty Ryglovce, to tam nikde nevidíte v tom lese. Skutečně ty klády a desi, co si. To je prales, to je neudržovaný prales prakticky. Asi tak, na ty Ryglovce, takhle já to vidím. Z tohohle, čili já myslím, že teď to se spevní tím mrazem a až se to odevře, tak se to dá do pohybu teprve. Ty kmeny, co dneska držej, co zamrznou, ty kořeny a ty skalní bloky mnohy se dají do pohybu, protože ten led to roztrhá teprve ty skály a pak to povolí. Asi takhle, to můžu říct jako z praxe, jako ten geolog, jo? Asi, čili takhle asi funguje ta dynamická geologie tam, že jo? Nebo ta geodynamika, asi takhle hezky. Čili já bych řekl, tlačit na tu církev, co majitelé, říkám, nevím bod, kdy to mají, ale aby si to dali do pořádku, tu svoji zahrádku, protože to je ostuda, ne církve, to nikdo neví, či to je. V první řadě, když řekne, jsou to státní lesy České republiky, mají tam cirkus a je to ostuda města Semil. Tady Ryglovka, jo, když tam přijdou lidi. Asi tak. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji panu Šimkovi za jeho vystoupení. Musím říct, že ten úvod mě samozřejmě moc potěšil, že se vám tady v Semilech líbí, je moc hezké, děkuji. Co se týká Ryglovy stezky, tak pan místostarosta Sábl.
Co se týče toho značení, tak pravidelně ho obnovujeme, bohužel nenechavci ho likvidujou, takže vždycky, když tam vyplníme ceduly nebo doplníme pásky se zákazem vstupu, tak bohužel dlouho nevydrží. Je to o lidech. Co se týče toho termínu v únoru, tak Rada města má možnost tento zákaz prodloužit, to znamená, že pokud od církve nebude všechno splněno tak, jak si představuje pan Poláček z životního prostředí, tak tam samozřejmě lidi pouštět nebudem. To, že tam je zákaz, samozřejmě těm lidem ke vstupu zabránit nemůže, ale mělo by je to varovat, že není dobré tam vstupovat, že opravdu ta lokalita je nebezpečná. Ta církev v tuhle chvíli to nejhorší odstranila, respektive odřezala některé stromy, ale poházela jen tak ke straně a my právě čekáme, co s tím udělá sníh, až ty stromy budou zatížený, tak právě jestli další nespadnou, protože spousta jich je nakloněných po té vichřici. Čekáme, tlačíme na církev, chceme, aby se o to starala, dokud je to její majetek, ať se o to stará. Tak děkuji za to doplnění. Nějaké další interpelace? Nevidím, končím tady bod interpelací a teď je ta chvilka na to přání k novému roku. To znamená ještě jednou, protože to není nikdy málo, vám skutečně přeji pevné zdraví, krásné, klidné svátky, hezké Vánoce. Děkuji za spolupráci a těším se na spolupráci v roce příštím. Bude kulatý, bude končit osmičkou, čeká nás mnoho akcí, které je s tím spojeny. Takže děkuji, končím jednání zastupitelstva.